Čus YouTube! Tak tohle je ten nový Doom projekt, který jsem anoncoval v tom informačním videu 2 týdny nazpět. Půjde o recenze vadů, modů, PK3, skinů, zbraňových paků, prostě všech těch blbostí, díky kterým se Doom hraje do dneška. Neslibuju pravidelné vysílání, ale vynasnažím se, aby toho vyšlo víc, jak 2 díly. A mějte na paměti, že mi kdykoliv můžete do komentů pod videa hodit link na nějaké vad, co znáte, nebo co jste dokonce vytvořili. Měl bych k tomu nicméně pár podmínek. Dávejte mi tam pouze věci, které jdou hrát v singlu. Pokud jde o mapy, tak aby to zabralo alespoň 12 minut dohromady na první průchod a za každých okolností si vyhrazuju právo absolutní hovadiny nehodnotit. A nebo je ohodnotím a za rámeček si to fakt nedáte. Tím končím tenhle úvodník a vy se okamžitě puste první reálnou recenzi tu na Return to Hadron. Čau.